Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a po opravdu hodně dlouhé době vás vítám u dalšího dílu z videosérie Středy strašných strojů. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tady s tou videosérií jsem přestal v podstatě z důvodu, že mě tady ta videosérie moc nebavila na tvoření. Přece jen, ty tanky, které tady si ukazujeme, jsou strašné. A o mě není tajemství, že já nerad dělám to, co je strašné. Tím pádem nerad hraju strašné tanky. Takhle jednoduchý to je. Na druhou stranu, obzvlášť tak třeba poslední měsíc, jste si tak hrozně moc psali o tady tu sérii, že jsem si prostě řekl, že se pro vás prostě každý ten týden jeden den kousnu a prostě vám to SSS natočím. A dneska jsme na streamu s chatem došli k názoru, že vlastně není lepší tank na znovu obnovení tady té série, než paradoxně jeden z nejoblíbenějších tanků v této hře, a to stroj KV2. A tenhle stroj je prostě strašně strašný. Vysvětlíme si tomhle videjku proč. KV2, legendární stroj, jediný stroj na týru 6, který je schopný one-shotovat, máte 640 alfu. No a to je tak nějak všechno. Jo, a máte PBR z třeba dvou pečů zpátky. Že máte alfu a PBR. No to je všechno prostě, ten tak nemá nic jinýho. Já vždycky v tady té videosérii, ty stroje, které tady jsou, byl tady Pershing, bylo tady, já už si nespomínám na nic jiného než na Pershinga, ale ty tanky, které tady jsou, jsou vždycky tanky, které buď nemají fakt absolutně žádnou byť lehounce nadprůměrnou vlastnost a spíš všechny jejich vlastnosti jsou podprůměrné, jako právě třeba ten Pershing, který nemá v dnešní metě nabídnout, ale fakt absolutně vůbec nic. A nebo tanky, které mají třeba jedinou dobrou věc a to ta věc je taková ještě jako dobrá, jakože ne. Na co nebo tady tím narážím přesně na KV2. Jo, vy máte 640 alfu, jo, vy máte 960 hečka, jo, je ohromná prdel prostě dát takový damage. Ale taky máte 7,2 sekundy aim time, taky máte 0,55 disperzi a nabíjte prostě 3x do minuty, ani ne, nabíjte prostě 20,5 sekundy. V praxi to znamená, že vy sice máte tu krásnou 640 alfu, případně 960 jako s hečkama, ale vy třeba trefíte každou druhou, každou třetí ránu. A to je tak neskutečně frustrující. A já upřímně jako nechápu lidi, co jsou schopni prostě, nevím, nahrát na KR20 tisíce bitev. Já bych chtěl mít nervy ze železa, který ty lidi mají, protože není nic horšího, než střílet a vidět, jak ty rány lítají prostě takhle, jako různě, ne úplně. K tomu ještě penetrace tohoto tanku je velmi špatná, jak na APčkách, tak na goldových APčkách, narůst tam je pouze 26 mm, to znamená, že pokud se dostanete do sedmiček, tak v této třeba metě, pokud potkáte třeba sedmičkovýho Poláka z těch tří, tak jste ale úplně v prdeli. Pravděpodobně budete bouncovat i do boku, pokud se nějak nauhluje. A tím pádem jste odkázán na héčka, kterýma musíte prostě splashovat za pár stovek. Splashovat za 3-4 stovky je moc hezký kamkoliv do tanku, ale není to moc hezký, když to můžete udělat ani ne 3x do minuty kvůli tomu reloadu. Armor tohohle toho tanku taky v podstatě nefunguje, máte v podstatě 75 all around, tady vzadu je 70, ale jste prostě krabice, jo, máte sice krásnou pěstičku, v případě stokový věže, tady máte znak Wargamingu, to je moc hezký, ale prostě tenhle ten tank je naprosto a zcela upřímně, ale úplně o ničem. Nebyla by to Středa strašných strojů, kdybychom si tady nepřevedli nějaký strašný gameplay se strašnýma strojema, takže bych to věděl na několik málo bitev s KV2, třeba se nám podaří něco poklikat, třeba mi bude přát RNG, anebo taky ne, což si myslím, že se pravděpodobně stane. RNG. Tenhle ten stroj je prostě RNG based.
úspěch tady toho stroje záleží na, nebo závisí na tom, jestli prostě opička ve VGčku se hodí kostkou a buď vám budou padat dobrý číslička, anebo špatný číslička. Buď budete probíjet, nebudete probíjet, buď budete trefovat, nebudete trefovat. A absolutně o ničem jiným to bohužel není. Tak, první Bitwinda. Na Molendiku, sedmičkový MM. Takový Tiger P je pro mě zepředu naprosto jako naprosto tabu. Musel bych goldem trefit vaničku, což bych jako chtěl vidět, jak budu trefovat. A jako zbyde mi pouze hečkovat. Samozřejmě jsou tady i tanky, který jako můžu hečknout, jo, je tady Hellcat je prostě jednohubka tady pro tenhle tank. A pak je tady Škoda T25, jak by smet. No a máme teda o něco lepší KV2, samozřejmě Smešřík, u Smešříka tam už to je, tam v podstatě Smešr má ty nejhorší vlastnosti tady toho tanku bufflí natolik moc, že Smešr prostě rozbitej bullshit, který by v té hře být neměl, ale to je zase na jiný video. A reálně už o Smešrově videjko tady je takový jako hodně názorový, tudíž pokud by vás zajímal můj názor na Smešera, na Anihilátora, začít do Google vyhledáváče napsat Xero a Smešer nebo Anihilátor. A myslím si, že se shodneme. Každopádně, uvidíme, jestli ten Churchill GCčkovej nějak píkne. Tak, a tady to je prostě čistě nebo RNG, jestli ho trefím, nebo netrefím. Tiger P tady na mě dělá playe. Tak. Na close APčkem do kopulky, to asi není v zásadě takový problém trefit. To je trošičku problém. A co je trošičku problém, je, že já nemám absolutně žádný tým. A to nikde. Ale vůbec nikde. Ta škodovka pro mě nejspíš jede, nebo vypadalo to tak na chvíli. Abych na zádech. No. Já doufám upřímně, že ta škodovka na mě najede. Budu ho moc one-shotnout. Tak. Jako jasně. Pokud, nevím, doslova jsem ho střílel na 15 metrů. Pokud střílí ten tanky na 15 metrů do boku čestky, tak jste schopný one-shotnout. Jasně. To, tahle ta bitva zatím vypadá jako prostě perfektní scénář, kde se všechno sejde. Budu fightit na close. Enemy Pepega tanky mi budou jezdit před dělo. Škoda, že ho neprobiju tím hečkem, to by bylo hodně šťavnaté. Tak, ale tady klučinu probiju hečkem za krásných 999 a tohle to byl doslova snovej scénář s KV2. 3 rány, 2500 damage. Ovšem, jakmile prostě vystřelíte, nabíjete doslova třetinu minuty. Jak se řekne, je slovo pro třeba čtvrt minuty, takže pro třetinu minuty to je třeť minuty, nebo... Každopádně, prostě KV2, no, prostě KV2. Uvidíme, jak to tady naši doklepou, snad to nebude mít nějakého dlouhého trvání, ten Hellcat to tady bude mít poměrně asi rychle za sebou. Sturer Emil, to si myslím, že je další stroj, který by si klidně zasloužil tady tu místo v tady té videosérii, ale já jsem nevěděl o tom, že dostal veliký buff maximálky z nějakých 15, co měl, na snad nějakých 30 nebo něco takového. Víš, že by možná stálo za zkoušku zahrát si Sturer Emila a udělat si na něj názor nějaký novej, protože já se to jen tak pamatuju jako extrémní trash v době, kdy vyšel a možná by byl hratelý, možná není strašný, ale tohle byla si myslím docela taková jako OK, iž bitva s KV2. Ta efektivita prostě 3-3-3, všichni spokojen. Tak, to by byl ten snovej scénář s KV2, nyní si pojďme předvést nějakou realitu. Tou realitou chci říct, že třeba nebudu trefovat vůbec nic. A máme tady Lisko, CS52 Lis, to je polský prémiák, ale mám za to, že na PC vodku to je osmička, tady koukám, že to je sedmička, zajímavý. Tak doufám, že to potkáme a zároveň si first time showcaseneme, nebo aspoň vizuálně v bitvě ukážeme novýho Poláka, protože myslím si, že Poláci nemají žádný prémiáky, jenom pudla.
No. Každopádně. Až teď mám nabito. Tak, hele, Lisko. Ježišmarja, že bych mu zkazil bitvu tomu testrovi. Ne, já nebudu zlej. No, i když. Mám takovou tu prasečí radost, když sedím v té KV2. Ježišmarja. Tak, a teďka, dělo. Ten aim time. Okay. Já jsem asi tu KV2 moc zhejtil. A ta hra se mi teďka snaží dokázat, že prostě na video to RNG mít budu, aby to vypadalo jako, že disuju ten tank neprávem. Ale předpokládám, že drtivá většina z vás mi to, co jsem o tom tanku říkal na začátku, potvrdí. Tak. Ku podivu jsem trefil tady ten šílený snapshot přesně do prostřed kruhu. Ale bouncnul jsem a to je přesně to, že narážíte na tu extrémní nízkou pene. Já bych to Lisko akorát lousknul docela. Probít někam háčkem. Jde no. Tak, panzou nějak v garáži. Trnáce damage na dva výstřely. Na tři vlastně, jednu ránu jsem vysnul. No, jestli mi týpek píkne předělo, tak... To asi opět nebude problém, prostě ránu z 28 metrů trefíte asi bez větších potíží. Ale sučko mi snulo, ale já bohužel stále ještě nemám ani zdaleka nabito. Tak. Docela rád bych si zabil to sučko upřímně. Ježišmarja, tam je barkan. Zkusíme nějaký strašně rasha shot? Raša. Tak ne. Ale trefil bych ho. Nějak moc funguje RNG, lidi. To je nějaký divný. O co, že kdybych hrál KV2 off video, tak mám efektivitu třeba nula trefených a všechno mysnutý. Každopádně opět taková jako ničím nezajímavá bitva. Zase jo, asi prostě s každým tankem na týru 6 bych v tady té bitvě udělal prostě to stejný, akorát líp, rychleji, efektivněji, protože bych minimálně nenabíjel 20,5 sekundy. Dáme třetí bitvu do třetice všeho strašného. A pro mě to je aspoň taková jako nostalgie, já tady ty tanky absolutně nehraju. KV2 jsem před tímhletím videem hrál možná tak 4 roky zpátky a to si nedělám srandu, takže na jednu stranu mě to baví, teďka asi na druhou stranu já chci tu jednu bitvu, kdy se bude úplně všechno kazit a já budu moct říct prostě, a to je ono, trolí RNG a ten tank je nepoužit. Ale to je přesně to, o čem jsem prostě se bavil na začátku. Tenhle tank je RNG based. Pokud si hra řekne, bude ti všechno jako fungovat a vycházet, tak asi jako pohoda, tak ten tank chápu, že, jako, že na to mají lidi tisíce a desetitisíce bitev. Já doufám, že Zdeněk mi trefí nějakou nouskou úplně šílenost, aby to jako krásně podtrhlo to, co jsem teďka řekl. Tak. Najedu na mid. Nabiju si héčko. Tohle to nemělo šanci na úspěch ta rána. To jsem zkusil jenom tak jako, kdyby se RNG zachtělo. Tak. To mě bouncuje, tohle sučko je teďka v shopu. Klučina udělal radost, tak já ho nechám bejt. Budu mu kazit hru. A tady je takový krásný ATčko, s kterým nic neudělám třeba. To bych trefit jedno místo na boku, zdendo. Pardon, mám škytavku. To je nemilé. Ježišmarja. Budu střílet Golda, protože APčkem bych ho pravděpodobně bouncnul. Teďka teda jsem fest zvědavý, jestli jsem ho jako vůbec třeba trefil. A trefil jsem ho, výborně. Tak se zbavíme, ne? Bude nám stačit héčko. Tak. Pnu to. Next.
Ta stůčko je na one shot, ale jak jsem řekl, klučina si udělal radost low tierem, já. A vidíte, Zdenda udělal tu krásnou ukázku za mě. Moje, teda jeho, RNG řeklo ne. A ta rána mu takhle vystřela z toho díla a udělal. Já jsem rollnul prostě za 730. Takže děkuju tady Zdendovi za názornou ukázku toho, co jsem tady říkal celou bitvu. A přesně o tomhle je KV2. Musíte mít prostě štěstí. A o ničem jiném. No a díky tomu, že mám úplně nádherný reloady, tak už teďka pravděpodobně nestihnu vůbec nic udělat. 7 sekund do reloadu, že bych toho leoparda, možná 3, 2, 1, pojede dopředu. Tak, 3 killy, nějakých 1700 damage. A Zdenda tady krásně ukázal to, co jsem říkal na začátku. Ten tank je závislej na RNG a každý tank, který je závislej na RNG, tak je za mě špatný. Protože každý tank, s kterým se nedá hrát konzistentně dobře, podle mě není dobrý. A kort prostě tanky, které jsou doslova odkázaný na jednu z nejhorších mechanik videoherního průmyslu ever. A to je, že si ta hra někde na serveru vypočítává, co vaše akce v té hře udělá. A je úplně jedno, jestli jste nejlepší hráč té videohry na planetě, ale když si ta hra řekne mm, tak prostě mm. A to se mi právě nelíbí na tom, že prostě tenhle tank je fueled by RNG. Takže tohle to by bylo po hodně dlouhý době další video ze série hashtag SSS, neboli Středa strašných strojů. Doufám, že se vám bitva, nebo respektive celý video líbilo a budu moc rád, když v komentářích rozjedeme třeba nějakou diskuzi o KV2. Už se těším na ten shitstorm, buď, podle mě tam budou třeba, no každopádně, bude tam komentář, že ho, fu, ksero, fu, neumíš hrát, KV2 je nejlepší na světě. Myslete si to, je mi to úplně, tohle to video je můj subjektivní názor a předpokládám, že hodně z vás se mnou bude souhlasit. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za palec nahoru, pokud jste noví na tomhle kanále a nemáte ještě odběr, tak určitě odebírejte, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. To je asi všechno. Zapomeňte si podívat do popisku, všechny potřebné odkazy. A kdyby náhodou někdo chtěl podpořit ještě adicionálně a odemknout si zajímavý výhody na tomhletom kanále, tak je samozřejmě ve hře členství již od 14 do 20 měsíčně. Všem děkuju a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.